Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Michála Pihrtová a tímto bych vám ráda představila naše videokurzy a způsob studia, který jsme vyvinuli u nás v jazykovce Perfect Word. A naše videokurzy jsou velmi efektivní způsob, jak můžete svou angličtinu nebo i jiný jazyk posunout, ať jste úplní začátečníci, mírně pokročilí anebo pokročilí. V současné době můžete s našimi videokurzy studovat 4 jazyky. Angličtinu, němčinu, španělštinu a italštinu pro začátečníky. Do budoucna bychom rádi přidali další jazyky, jako například francouzštinu, ale momentálně můžete studovat tyto 4. Tak a každý tento jazyk můžete studovat postupně a po jednotlivých úrovních. Jazyky mají vždy 6 úrovní, A1, A2, B1, B2, C1 a C2. Toto je mezinárodní označení jazykových úrovní, které značí, jak na tom s tím daným jazykem jste. Ty úrovně s označením A jsou začátečníci, B jsou pokročilejší a C jsou velmi pokročilí až rodilí mluvčí. U nás v Perfect Word si každou tu úroveň ještě rozdělujeme na 2 podúrovně, které značíme A, tedy třeba A1A a B, A1B. To písmenko A říká, že to je nižší úroveň nebo vlastně první polovina té úrovně, tedy A1A je úplný základ od začátku. A to písmenko B říká, že to je již vyšší ta úroveň, tedy něco pokročilejšího. A1B je tedy druhá polovina té celé úrovně A1. Tak, naše videokurzy můžete studovat ve všech těchto úrovních, co se týče angličtiny, němčiny, španělštiny a italština momentálně, jak jsem zmínila, pouze pro začátečníky, tedy ta úroveň A. Ale do budoucna chystáme i pokročilejší úrovně. Tak a pojďme se nyní ještě podívat na to, co vlastně každá ta úroveň toho videokurzu obsahuje. A v každé úrovni, respektive té podúrovni, třeba A1A nebo A1B, najdete 16 výukových videí. A videa jsou poměrně krátká v rozmezí přibližně 5 až 10 nebo třeba 12 minut, a tady to video vám nezabere moc času, ale obsahují vždy nejdůležitější slovní zásobu a klíčovou gramatiku a různá další malá slova, což můžou být například spojky nebo nějaké zajímavé fráze pro tu danou úroveň, kterou byste měli znát. A je několik variant, jak videokurzy můžete studovat. Pojďme si nyní jednotlivé ty varianty projít, řekneme si, co každá z variant obsahuje. Tak první varianta videokurzů je basic. Toto slovo pochází z angličtiny a znamená to základní. Je to tedy úplně ten největší základ. Basic varianta, která obsahuje 16 výukových videí. Pokud se tedy rozhodnete pro tento formát nebo tuto variantu, obdržíte 16 výukových videí, té dané pod úrovně, které si můžete nastudovat podle svého tempa a jak se vám to hodí. A cena tohoto videokurzu v úrovni Basic je 990 Kč bez DPH. A získáte tedy vlastně kompletní obsah té jedné pod úrovně. Další variantou videokurzu je takzvaný standard, který kromě těch 16 výukových videí obsahuje ještě 16 pracovních listů. A v pracovním listě najdete několik úkolů, díky kterým si můžete tu danou látku z každého toho videa procvičit. A většinou je to v rozsahu 1 A4, a úkoly jsou napsat nějaké vlastní věty, zkusit si něco přeložit, napsat nějaký příběh, záleží vždy podle té úrovně. Cena této varianty kurzu je 1499 Kč bez DPH a obsahuje tedy 16 výukových videí a společně s 16 pracovními listy. Ke každému videu je tedy jeden pracovní list, který si zase vyplňujete podle svého.
Pozor, tato úroveň nebo tato varianta videokurzu zatím ještě neobsahuje žádnou spolupráci s lektorem. Jedná se tedy také, stejně jako u toho basicu, varianta samostudia, tedy studujete si podle svého tempa a v časech, kdy se toho dívám. Další varianta videokurzu je extra, která obsahuje to samé jako předchozí standard, to znamená 16 výukových videí s těmi pracovními listy ke každému, ale navíc ve variantě extra máte i 16 oprav od lektora. To znamená, že vy zhlédnete video, vypracujete si pracovní list, který následně pošlete e-mailem lektorovi a on vám ho opraví, dá vám na něj zpětnou vazbu, tedy můžete hned vidět, a co jste měli správně, co jste měli špatně, na co se třeba ještě více zaměřit, či jestli si video pustit ještě jednou nebo tak. A cena tohoto formátu je 2990 Kč, zase bez DPH. A získáváte tedy jak obsah, videa a pracovní listy, tak i opravu lektorem. Zde si můžete nastavit intenzitu studia, například jedno video týdně, dvě videa týdně, tři videa týdně, záleží to na společné domluvě a studovat si můžete stále v časech, kdy vám to vyhovuje. Tak a poslední, čtvrtá varianta videokurzu je individuál, kde kromě již zmíněného videí, pracovních listů a oprav od lektora, máte ještě 16 individuálních konverzací s lektorem. A tato varianta kurzu je tedy již velmi intenzivní a zahrnuje také konverzaci nebo trénink toho studovaného materiálu v mluvení. Funguje to tak, že tedy zkouknete video, uděláte si pracovní list, který zašlete lektorovi, ten vám ho opraví, dá vám na něj zpětnou vazbu a následně se s vaším lektorem vidíte online a na 30-minutové konverzaci nebo konzultaci, kde trénujete danou gramatiku nebo slovní zásobu a pomocí přesně mířených otázek na to, abyste si použití té dané látky procvičili v praxi. A opět zase na konci této konverzace dostanete od vašeho lektora zpětnou vazbu s nějakými detaily, na co se třeba ještě více zaměřit. Intenzita tohoto způsobu studia je opět libovolná, záleží na naší domluvě. Můžete zase studovat jednu lekci týdně, dvě lekce týdně nebo klidně více. A pokud se rozhodnete pro tuto variantu videokurzu, tak si můžete být jisti, že opravdu budete po skončení té jedné podúrovně tu úroveň ovládat aktivně, tedy nejenom budete schopni rozumět, ale dokážete to také aktivně používat i v konverzaci. A cena této varianty je 9999 Kč bez DPH. Tak pojďme se ještě podívat, jaké výhody mají ty naše videokurzy. A v první řadě se jedná o velmi kvalitní výklad. A videa v jednotlivých kurzech, v jednotlivých úrovních natočila Dominika Pašková, zakladatelka jazykové školy Perfect World. A můžete se tam setkat také se mnou. A já v Perfect World působím již 10. rokem jako lektorka. A jak já, tak Dominika máme hodně zkušeností s výukou studentů všech úrovní a dokážeme díky našim zkušenostem tu látku předávat velmi efektivně, srozumitelně v krátkém čase. Tedy můžete si být jisti, že ta výuková videa jsou kvalitní a srozumitelná. Kromě toho, tak k těm videím a v podstatě k celému tomu vašemu kurzu máte doživotní přístup. Jakmile si ho jednou zakoupíte, ať už tu variantu Basic, která obsahuje pouze ta videa, nebo třeba ten individuál i s těmi konverzacemi, tak k videím máte přístup na pořád. Dostanete sdílené odkazy, které si můžete pouštět kolikrát chcete, klidně i zpětně s nějakým delším odstupem. Tak a třetí výhoda našich videokurzů je, že mají kompletní obsah vždy té dané úrovně. Najdete tam tedy vždy to, co by student pro tu danou úroveň měl ovládat. Co se týče gramatiky,
A slovní zásoba je tam vždy nějaká základní, bez čeho se neobejdete. Ale co se týče gramatiky a nějakých těch frází a struktury vět, tak tam je vždy obsaženo kompletně to, co je pro tu danou úroveň nutné. Pokud se vám naše videokurzy líbí a chtěli byste se o nich dozvědět ještě trošku více, tak určitě navštivte naše webové stránky, které najdete pod tímto odkazem, který vidíte zde na slajdu. Buď si ho můžete přepsat, anebo ho také najdete v popisku tohoto videa, kde na něj můžete rovnou kliknout. A na webu si můžete přečíst o videokurzech ještě detailnější informace a případně si některý z nich rovnou zakoupit. Pokud byste si nebyli jisti, jaká úroveň je pro vás ta správná, tak nás neváhejte kontaktovat, ať už e-mailem nebo na telefonu. Kontakty nechám zase v komentáři nebo v popisku pod tímto videem. Případně si na našich webových stránkách můžete vyplnit i vstupní test zdarma, který vám následně vyhodnotíme a podle toho budete vědět, jaká úroveň je ta správná pro vás. To je ode mě vše. Já vám moc děkuji za pozornost, že jste koukali až do konce tohoto videa. Pokud byste k videokurzu měli jakýkoliv dotaz, tak se neváhejte ptát, ať už v komentářích nebo na kontaktní údaje, které najdete v popisu videa. A já se těším, že se třeba společně uvidíme, uslyšíme v rámci nějakého videokurzu. Naschledanou.